De facto tato odvetná část rozhodne o tom, který tým bude spokojnější. Takže v úvodní výměně úspěšnější je karlovarský kapitán. A zapisuje jedničku na konto karlovarského týmu. 1-0. Tak následně i čelákovická sestava připisuje první bod na své konto, 1-1. Daniel Matura trefil mezeru karlovarské obraně a zapisuje druhý bod pro svůj tým. Úspěšná práce na síti Daniela Matury, čelákovická sestava vede 3-1. Opět úspěšný Daniel Matura, vytlučené bloky Jana Vankeho, čelákovická trojice vede 4-1. A máme tu timeout. I po tajmu úspěšný Daniel Matura, čelákovice vedou 5-1. Tak po úspěšný Daniela Matury ministr je Karlových Varů, které snížili na 3-5. Super, super, poček, paráda! No, jsme zpátky! Tá
Tak jsme zpět ve hře po timeoutu, skóre srovnané 5-5. A bylo to prospěšné, že timeoutu se prosazuje Čelákovický meča. A Čelákovická trojice si bere vedení. Na svou stranu vede 6-5. Taky Jan Vanka nám předvedl své umění. Jeho smeč zamířila mimo dosah čelákovických hráčů. Opět je srovnáno 6-6. Podává Lukáš Tovar. Tak tentokrát připravil nahrávkou pozici Tomáš Andrýs, to celé dokonal Daniel Matura. Čelákovice opět vedou 7-6. Tak zajímavé nohejbalové výměny, skoro 5 srovnáno 7-7. Tak pokus o čelákovický signál skončil nezdarem. Úspěšný Daniel Matura na smeči vytloukl blok Honzy Vankého. Máme stav 8-8. Zeměna v domácím týmu odchází kapitán Radek Šafr, nahradil ho Michal Kolenský. Tak prozatím setbol na straně Karlovarských, sestava tato trojice vede 9-8, podává Lukáš Tovar. Tentokrát Jan Vanke postavil svůj blok do správného místa. Znamená to, že čelákovická sestava se neprosadila přes tuto hráz a karlovarská trojice tak zvítězila v prvním setu a vede v tomto utkání 1-0 na sety. Tak skoro bylo těsné po celou dobu. V tom závěru se prosadila karlovarská sestava, tak uvidíme, jak to bude následovat v setu druhém.
Taky v první výměně do druhého setu úspěšný karlovarský kapitán. Karlovy Vary vedou 1-0, míč uvedl do hry Michal Kokštejn. Následně zakončení Dana Matury mimo dosah karlovarských hráčů a je srovnáno 1-1. Tak opět zkušené zakončení karlovarského smečaře a sestavali a poru vede 2-1. Tak nakonec se svým technickým zakončením prosadil Tomáš Andrýs, který srovnává skóre druhého setu odvetných trojic na 2-2. Tak po další době se zmýlil i karlovarský kapitán, jeho smeč mířil do autu. Možnost podávat tak má Radek Šafr. A i následný útok Jana Vankého míří do sítě. Karlovy Vary tak prohrávají v druhém setu 2-4 a máme tu timeout. Jsme zpět ve hře. Nepříjemný servis zpracoval Lukáš Tovar, útočí opět Jan Vanke. A je úspěšný ve svém počínání, snižuje na 3-4. Šanci podávat tak dostává Lukáš Tovar. Daniel Matura. Neúspěšná smeč Daniela Matury. Srovnáno 4-4. Jak je to možný? Ej, Dane, klid, klid! Hrajeme dál, ukážu mi to. Tak to udělí žubu, ty vole! Tak podepříme kontroverzi, jsme zpět ve hře.
Tak Daniel se zdravě naštval. Zapisuje pátý bod pro Čelákovice. Jeho sestava vede 5-4. V následné výměně úspěšnější karlovarský kapitán srovnává na 5-5. Technické zakončení z dílny Daniela Matury, na které byl Michal Kokštejn krátký. Čelákovice vedou 6-5. Tak při svém útoku si karlovarský kapitán poradil náramně technickým zakončením, zapisuje 6. bod pro svoji trojici. Tak tentokrát další díl soubojů na síti. Rozhodčí si dáme, pojďme. Dotek sítě karlovarského kapitána znamenal bod na kontě Čelákovic, kde dochází zároveň ke střídání. Radka Šafra razuje Michal Kolenský. Tak tohle nebylo opravdu vůbec jednoduché. To Daniel Matura zvládnul na jedničku teda. Zasloužený 8. bod pro čelákovickou trojici. Tuto chvíli vede 8-6. Přehledem a zkušenostmi zakončující s meča z Liaporu Janovanke a skóre 8-7 spolu Čelákovic, do hry se vrací a Radek Šafr podává Michal Kokštejn. A opět zakončení, razantní zakončení Daniela Matury. Čelákovice mají 30 boli, 9-7. Tak nejprve precizní obraná práce Radka Šafra, poté zakončení Daniela Matury a skóre je srovnané 1-1. V podstatě nic nového, protože jako už v mnoha případech předtím rozhodne tento zápas třetí rozhodující set odstavu 5-5. Tak los určil, kde obě sestavy odehrají
tento třetí rozhodující set. Stav 5-5. Tak obranná práce karlovarské sestavy byla vyšponována do maxima, leč nepodařilo se přehoupnout Čelakovickou stranu. Čelakovice vedou 6-5. Zápětí pokažený servis a stav 6-6. Představení Daniela Matury pokračuje, jeho úspěšný hřebík zapisuje 7. bod na konto Čelákovic. V čelákovické sestavě opět dochází k rotaci, odchází Radek Šafr, přichází Michal Kolenský, který se ujme ty podání a uvede míč do hry. No, tak standardní formát karlovarské sestavy, Michal Kokštejn nahrál, Jan Vanke zakončuje, tentokrát jako technicky. Stav srovnaný 7-7, do hry se vrací Radek Šafr, odchází Michal Kolenský. Tentokrát vykloučený blok Jana Vankeho, a to celé způsobil Dan Matura. Neznamená to nic jiného než osmička na straně Čelákovických. Čelákovice vedou 8-7, podává Radek Šafr. Přestože Daniel Matura přečetl úmysl Jana Vankeho, tak na podruhé se podařilo Janu Vankemu bodovat. Tak je opět mírný 8-8. Zajímavá Neubalová výměna končící úspěchem karlovarské sestavy. Ta se tak přiblížila k vítězství třetím rozhodujícím setu. Karlovy Vary vedou 9-8. Konec zápasu udrací Daniel Matura, je srovnáno 9-9. Dramatická koncovka třetí rozhodujícího setu je tady. Čelákovický trenér si bere timeout. Takže o vítězi tohoto zápasu rozhodne opět poslední možná výměna, jako tomu bylo už v několika předchozích případech. Utkání je opravdu vyrovnané. Většinou rozhodují třetí sety o jednotlivých utkáních, tak doufejme, že v této výměně budou úspěšnější domácí hráči. Radek Šafr bude míč do hry. Spartak!
Bohužel naděje domácího týmu uhasil hostující kapitán Jan Vanke, který podél sítě zakončil nechytatelně a zapsal 10. rozhodující bod v tomto utkání. Karlovy Vary tak opět překlápí vedení na svou stranu, vedou v celkovém skóre 4-3.